Jeden z nejkrásnějších pocitů v životě lidském je čekání. Jistý učenec vypočítá, že člověk průměrně pročeká 7 let svého života. Je to těch nejkrásnějších 7 let života. Znáte to, když čekáte návštěvu a zvláště pak návštěvu vytoužené bytosti? Mimochodem, dámy to nemohou vědět, ale muži jsou nejrozkošnější, když jsou sami a čekají na dámskou návštěvu. Není žádným tajemstvím, že muži mají své metody. Jednu z nich, troufám si říct si téměř nejspolehlivější, vám tady teď prozradím. Tedy, zatopíte v kamnech, aby bylo nesnesitelné vedro. Ale včas odstraníte sedací nábytek. Takže je vedro, ale není na čem sedět. Dáma vstoupí, odloží si plášť, samozřejmě, a nemajíc jinou možnost, usedne na okraj gauče. Po malé chvíli dáma prohlásí, že je nesnesitelné vedro. Pozor. Ne, aby vás napadlo už teď navrhnout, aby si dáma odložila. Naopak, vy otevřete okno a pokračujete v rozhovoru. Konverzace. Po další chvíli dáma prohlásí, že je zima. Opět pozor. Ne, abyste to okno teď zavřeli. Nabídnete dámě přikrývku přes nohy, víno, které musí být po ruce, a teď teprve zavřete to okno. Takže nastane kýžené parno. V této chvíli se doporučuje hudba. Já osobně dávám přednost, tedy dával jsem přednost klavírnímu koncertu Čajkovského B-moll. Vytvoří dokonalou atmosféru. Může tedy teoreticky bychom měli vlastně všechno připraveno. Teď už jde jenom o to, aby dáma zastihla čekajícího muže, pokud možno v imponující situaci. Někdo dává přednost filozofické knížce, jiný spořitelní knížce, jiný hraje na housle. To vůbec není rozhodující. Vstupte. Dobrý den. Ale no. Doufám, že jste připravil všechno, abyste mohl hezky přijmout dámskou návštěvu. Deka na gauči, vyvětráno, víno je na místě. Já myslím, že je všechno v naprostém pořádku. Je, ale máte tu děsné vedro. Můžu si sundat sukni? Co prosím? Sukni, jestli si můžu sundat. No dovolte, to snad až po... Jak to před? Ne, nejradši ležím na zemi u kamen. Je v tom něco kočičího, nemám pravdu? Posaďte se. Tady je nesnesitelné vedro. Nezdá se vám? Tak mě to teda nevadí, ale mohu otevřít okno. Teda vy jste byl určitě daleko roztomilejší, než jsem přišla. Když jste se připravoval na můj příchod. Já nevím, muži vyplýtvají všechno svoje kouzlo jenom když jsou sami. No takhle přece nemůžete vypadat furt. Doufám, že jste si oblíknul aspoň elegantnější ponožky. Pidli. Je, co to máte? Dovolíte? Filozofická čítanka. Zima je tady. Krapec zima, ne? Tak tady u kamen ne, ale mohu vám půjčit svetr. Totiž otevřené okno zesiluje city a vyhrocuje fantazii. Tak já vás zabalím do deky. A mohu vám nalít vašeho vína? Ale prosím, no. Je vám se mnou dobře? Ale je. Tak vidíte. Ale jestli je vám opravdu taková zima, tak já to okno klidně zavřu. A nedal byste si trošku hudby? Bodnul by vémol. Čajkovského. Tady je nesnesitelné vedro. Vedro? Tak si odložte. Prosím? Deku. To jste přece doma. Svetr. Ponožky. A
Co kalhotky? Kalhotky nesundáme? Kalhotky ne! Ne! Nikdy! Jeden z nejnepříjemnějších pocitů v životě je čekání. Ovšem nejstrašnější nuance čekání v životě muže je čekání na dámskou návštěvu. Je totiž zostřeno prastarou mužům snad vrozenou představou, že se to konečně jednou stane a vejde bytost s dlouhými vlasy, v zanedbatelném oblečení. Ovšem s pozoruhodnými ňadry, štíhlá, ale oblá, krásná, s vlahým už ve veřejích se odávajícím pohledem. Od té doby, co muži žili v jeskyních, se to nestalo a naivní mužství na to čeká 40 000 let. Samozřejmě může přijít žena. Od toho okamžiku se začíná odehrávat nudná hra. To je krásná, ale hloupá, v tom případě vy ji nutíte dělat něco, co ji absolutně nebaví. A nebo je chytrá a ošklivá a v tom případě zase ona nutí vás dělat něco, co absolutně nebaví vás. Rozhodl jsem se, že tenhle absurdní kolotoč je možné zastavit. Haló? Závidím té dámě, co přichází. Málo kdy se vám totiž poštěstí, že zazvoníte u dveří a uvnitř slyšíte výstřel a pád těla. Ona má klíče? Ale to je omyl, to je nesmysl. Do sebevraždy si přece člověk nemůže nechat kecat. Karle! Karle! Nesnaž se prosím předstírat, že tu nejsi. Já vím velmi dobře, že tu jsi. To je tvůj styl. Ale před povinností opětovat mi mou lásku se neschováš do almary. Lháři, podvodníku. Karle, já teď s tebou mluvím vážně. Nepočínej se jako kluk, Karle. Pojď ven. Karle, pojď ven! Jo, tak ty tu nejsi sám. No, dalo se to předpokládat. Je to dokonce jisté zadosti učinění, že si tu s tou svou novou husou ve skříni. Možná, že máš pod postelí taky jednu. Ale teď už je mi to puk. Ať obě vidí, kam si mě to dohnal. Poslechni si, jak to křoupe. To je třetí tuba Dormiralu. Já to zapijím vínem, které si se právě chystal vychlastat s tou děvkou. Promiňte, slečno, já říkám děvka a zároveň se vám omlouvám, abyste věděla, kdo z nás dvou je tady dáma. Karle, Karličku, a teď poslouchej dobře. Pouštím plyn! Když mermomocí děláš, že jsem tu sama, tak sama si můžu dělat, co chci. Helejte, nechte toho, já nevím, jak se to zavírá. Neřete v cizím bytě. To je přece Karlův byt. Kde je Karel? Jaký Karel, co pak já hlídám vašeho Karla? Vy jste ho zabil. Počkejte. Ježíši Kriste, vy jste ho zabil kvůli té cizí ženské, kdybyste ho byl alespoň zastřelil kvůli mně. Prosím vás, nechte si to vysvětlit. Tak proč držíte ten revolver? Můžete mi vysvětlit, proč držíte ten revolver? Co je? Vy jste lupič? No, prosím vás. Kdybych byl lupič, tak vám tady přece nenechal revolver. No, to je mi taky divný. Proč mi tady necháváte revolver? Karel mi zkrátka půjčil byt. Cože? Půjčil mi byt? Jo, tak Karel půjčuje byt. Ten děvkář, ten ničema půjčuje byt. Prosím vás, pojďme mluvit chvíli rozumně. On si nepůjčuje byt, on mě půjčil byt, tak jestli je tady někdo ničema, tak jsem to já. To je jedno. Karel velice dobře musel vědět, co se tady bude dělat. Já si to dovedu představit. Vyplivněte okamžitě ten prášek. Ano, ale to očí ta ženská. Proboha, jaký... Proboha, jaký ženský? To je děvce, kvůli které jste si vypůjčil byt. Já vás ujišťuji, že kromě vás tu žádná jiná dáma není.
padouchu, ale přijde. Prosím vás, i kdyby přišla, tak co proti ní můžete mít? Každá ženská, která je ochotna začít si cokoliv s kterýmkoliv mužským, je nepřítelkyní zrazené ženy. Tedy mojí. I když ji neznám, anebo právě proto. Žádná ženská nepřijde. No lžete mi? Nemáte to zapotřebí. Ještě jsem se s vámi nevyspala. Měl jsem zcela jiný důvod. Rozhodl jsem se skoncovat se životem. A proč zrovna ve vypučeném bytě? Když chcete skoncovat se životem, je vám přece zhola jedno kde? Jistě. Jenom to nesmí být před ženou a tchýní. Jak do vás vidím! Oblatnout nás na každém kroku. To je mužská povaha. Zastřelit se za našimi zády. Podvádět a podvádět a podvádět. Mýlíte se. Nemám ženu, nemám milenku, nemám nikoho, protože je to zbytečné, unavuje mě to, rozhodl jsem se skoncovat se životem, ale to vy nemůžete pochopit. Jak to, že ne? Já to chápu. Já už taky nechci Karla vidět. Mimochodem, právě umírám. Jenom mi není jasný, proč vy jste si na to musel vypůjčit byt. Dejme tomu, že jsem tu čekal na ženy, které nepřišly 40 000 let. Chudáčku, jak vás chápu. Víte co? Umřeme spolu. Počkejte, takhle to nejde. Proč? Pokud je o mě, je všecko v pořádku, ale vy se přece nemůžete připravit o život. Proč ne? No vy nemáte důvod. A vy ano? No jistě, no pochopte, já se střílím, protože mě zklamaly všechny ženy a kromě toho celý svět. A vy se střílíte, že vám utek nějaký Karel. Ale to je přece totéž. Chudáčku, buďte úplně klidný. Ale to není totéž. Vy přece ještě chcete pít víno, líbat. Jistě, že s Karlem a Karla. Vy přece ještě chcete sedět na mezi, kde voní mateří douška, kde cvrká cvrče. Ano, strašně. Kdyby vedle seděl Karel, můžu ustřelit, plyn jde dobře. Moment. A co tomu řekne Karel, až tu najde naše mrtvoly? Co řekne? No co řekne? No přemýšlejte, Dušinko, ale rychle ten plyn skutečně uchází. Že jsme spolu něco měli, ne? No tak on je mi taky nevěrný. No a když si bude myslet, že jsme spolu něco měli, tak nebude trpět. Ježíši Kriste, to je pravda. No vidíte. To je strašný. Co když si řekne, co je mi do jejich pletek? Kdo ví, jestli se nebude domnívat, že jsme spolu něco měli ještě dřív, než on vám záhnul? Co budeme dělat? Zavřete plyn a dejte mi ten revolver. Děláte neuvěřitelnou blbost. Opouštíte svět kvůli Karlovi, protože jste si Karla stotožnila s celým světem a se všemi ostatními muži, ale co když je Karel hňup? Vy ho znáte? Já to říkám pouze teoreticky. Vy jste sama říkala, že je ničema. Čili zcela zbytečně opouštíte ničemný Karlův svět a uniká vám tisíce světů. Když ne lepších, aspoň jiných. Chápete? Vy přece ještě můžete milovat svět v podobě roztržitého Ludvy. Svět z tváří veselého Lojzíka. Smutný svět melancholického Míly. Podivně tónovaný svět barvoslepého Alfonza. Podzimní přírodu plešatého Honzíka. V mnohosti je pův a pak kouzlo výběru. Chápete, vy přece ještě můžete milovat tolik světů, kolik mužů. Rozumíte? Tedy lépe řečeno, kolik mužů, tolik světů. A víte, že máte možná pravdu. Abych věděl, co udělat, aby Karel trpěl. Jako zvíře. Nenapadá vás nic? Myslíte něco konkrétního, Mirku? Zvykejte si na mnohotvárnost. Já se pokusím, Honzíku. Dejte se unést košatostí. Já o tom budu, Huberte, uvažovat. Máte krásné červené šaty. Ty jsou rozafinací, Alfonsi. Můžete mi říkat Pepo. Ráda Václav. Ne! To nejde. Proč ne? Protože! Je mi strašně špatně. Z těch 3 tuliček toho vitamínu C. Co jsem to vlastně chtěl?
Už vím. Co si budeme povídat? To je sen tisíců manželek mít doma dobře zastřeleného muže. Každá věc má pro použití ve společnosti optimální skupenství. Voda, ta je nejužitečnější ve stavu tekutém, kov ve stavu pevném, pivo ve stavu studeném a muž ve stavu tuhém. Takový muž nám neuniká, ten se nám z domova nehne, toho nemusíme honit nikde po hospodách. Teď teprve je z něho ideální muž pro trvalé soužití. Podívejte, jak je oddaný a pokorný. Moment, miláčku, já ti dám pod hlavu polštář. Děkuju, Bobku. Aby nedošlo k nedorozumění, to je muž, jakého potřebujeme, to není muž, do kterého se zamilováváme. Jestli se ti nelíbí takhle ležet, můžeš si třeba dřepnout. Jak myslíš, pusinko? Tak zůstaň ležet. Do ničeho takového se pochopitelně nemůžeme zamilovat. To dá rozum. Přiznejme si, že nejvíce nám imponují muži, co se dá dělat, kteří jsou na ženskou, kteří to s nimi umějí, kteří mají zkušenosti, kolem kterých je veselo ve společnosti a mimo společnost erotické dusno, že na které zkrátka letí ostatní ženy. Jenomže co s tím vším potom, když takového muže napevno získáme, když je náš, co s obletovaným děvkařem v doživotním svazku? Víte, co to dá potom práce, udělat z něj něco takhle ideálního pro trvalé soužití? Když ho s ohledem na sousedy nemůžeme mlátit po hlavě? Chceš něco, drahoško? Jestli se ti nelíbí takhle ležet, tak si můžeš třeba dřepnout. Můžu něco říct, poklade? No jistě, že kocourku. Jsem stále šťastnější po tvém boku, puso. Chcete říct, že se občas může jevit takto ideální muž jako blbec? Ale jistě, my to víme, jenže to je jediná lidská vlastnost, která nám na našem muži nevadí. Ba naopak, blbost to je vlastnost, kterou nám na našem muži ostatní zadané ženy závidí. A nezadané nás nezajímají. Viď, šmudlo? Ano? Ne. No, plato. Já vím, že je to nesmysl, že tomu určitě tak není a že jsem se ani vlastně jako neměl ptát, ale jen tak pro zajímavost. Vy nepotřebujete trochu duch, vtip, originalitu, napětí, vzrušení, vášeň? Tobě to mohu říct. Nepotřebujeme. To jenom tak předstíráme za svobodna, víš? Tak se nevzrušuj, ale zůstaň klidně zastřelený. To je naše nejslabší místo. Okamžik, kdy se zamilováváme. Příroda totiž potřebuje chytré děti a my potřebujeme blbé muže. A čím víc podlehneme přírodě, tím obtížněji potom musíme v manželství proti přirozenosti mužů bojovat. Půjdeme už spinkat? Kocourku? Jak myslíš, poklade? No, když tolik chceš. Zamilovat se, to je to nejstrašnější, co může člověka potkat. Láska je, stručně řečeno, pozůstatek zvířecího pudu, který se nepodařilo aklimatizovat v civilizované lidské společnosti. Proto se tomu slepému fyziologickému zatmění mozku přikládá zcela neprávem humánní a dokonce jakási intelektuální hodnota. Všechny ódy na lásku pramení z hrůzy básníků z něčeho nepoznatelného, co s nimi cloumá ode zdi ke zdi. Pedagogové naopak glorifikují lásku ze studu, pokrytecky zakrývajíce před mládeží vlastní slabost, kterou se sami nemohou odnaučit. Byli ovšem výjimeční jedinci, kteří se odvážili odsoudit tento cit jako nedůstojný člověka. Jako třeba velký filozof Aristoteles. Ale co to bylo platné, když v zápětí potom byl tento génius ducha spatřen, jak leze po 4 v parku osedlán prostitutkou, která ho nestoudně popohání bičem. Není vyhnutí.
Proti lásce je třeba bojovat všemi racionálními prostředky, ale je to těžké. Neboť láska korumpuje i ty nejlepší bojovníky. Mohu vejít? Ale nezapalujte si tu cigaretu. Je to plyn. Promiňte, to jsem netušil, že máte puštěný plyn, to bych nerušil. Měla jsem. Skutečně nerad bych vám ho vyvrzal dveřmi. Nedělejte si starost. Je z valné části vyvětrán. No, plyn se vyvětrá poměrně rychle, že? Zvláště, když se udělá průvan, že? To prášky jsou horší. Co prosím? Prášky, barbituráty, sedativa, opiáty, strychnin. Pumpování žaludku je skutečně velmi nepříjemné. A člověk s tím předem nepočítá, že? Celá ta procedura je zvláště pak pro dívku tak trochu shocking. Nehledě k tomu, že lékaři, kteří právě momentálně nejsou schopni spáchat sebevraždu, si na vás léčí svůj Minderwertigkeitskomplex. Co to? Minderwertigkeit, to je německý. Ach so. Komplex méněcennosti. Ach tak. Ještě relativně nejlepší je zastřelit se. No, to s vámi souhlasím. Ale žena je na to většinou nešikovná. Ale proč? Systémy moderních zbraní jsou velmi jednoduché. Myslíte? Jistě, to není jako dřív, když jste musela po každém výstřelu nabíjet, znovu repetírovat. Tak je pro dívku velmi obtížné získat vhodnou zbraň. V tom s vámi souhlasím. V dnešním přetechnizovaném světě člověk sežene daleko snadněji raketu s plochou dráhou letu než elegantní Browning, že? No, žena je vůbec daleko méně schopna vyrovnat se s technickými problémy dnešní civilizace. No to jistě, ale já bych v tom viděl spíše přednost než nedostatek. Pouze blázen může tvrdit, že žena nemá logiku. Žena má logiku, ovšem vyšší, složitější a jaksi méně předvídatelnou. Obávám se, že tato nepředvídatelnost vyplývá z jisté impulzivnosti dirigované sexuální sférou, kterou nezbývá než považovat za tu méně určující. Inferiorní. Já sám jsem sice též přívržencem sexuálního výkladu osobnosti, ovšem zde jde o daleko komplexnější problematiku. Ano? Žena je totiž díky svému ryze subjektivnímu pohledu na svět dokonalá. Jistě, právem bývá přirovnávána ke květině. Vyroste, vykvete a rozumného člověka ani nenapadne, že by měla být jiná. Už jste někdy slyšela, že by někdo tvrdil, ten blatouch by měl být spíše modrý než žlutý a neměl by kvést u vody, anebo ty fialky by byly daleko lepší, oranžové. Ale jak to? Ženo, takovéhle věci napadají pořád. Poněvadž ona sama touží být neustále měněná, viděna jinak, kultivována, roubována, přesazována, jarovizována. No, to ovšem nemůže čekat od muže. No to ne. Muž má vždycky sklon osvojovat si normy. Studuje fyziku nebo sbírá známky. Svoji hlavní vášeň tedy zaměřuje ke zdolávání věcí nedobádatelných, nevyřešitelných, neukončitelných. Jeho údělem je nedokonalost. Každý muž vedle ženy je pouhý polotovar. Báchorky o Xantipách vznikly jistě tak, že nedokonalost mužů se měřila dokonalostí žen. A nedokonalostí mužů byť proslulých. Nevadilo by vám, kdybych si sundala sukni ženy. Jistě, že ne. Pokud by ovšem tento váš čin nebyl motivován vaším sklonem přeceňovat muže. Naprosto nikoliv. Je to pohodlnější a ze sexuálního hlediska teoreticky irelevantní. Ne, moment. Už sám fakt sejmutí sukně může asociovat jisté citové zítření. Proč myslíte? No, protože přibližuje jisté partie konkrétnějšímu vnímání. Prosím vás, ale o 3 mm, když uvažujete průměrnou tloušťku sukně. O, nikoliv. Někdy sejmutá sukně může působit na jisté oblasti malého mozku daleko intenzivněji, než sukně, dejme tomu, oblečená. Ano, tato hodnota by se dala vyjádřit vzorcem. Ano. Index představivosti, lomený čtvercem vzdálenosti od partii sukní odhalených. No. Velice správně jste použila kvadrát vzdálenosti. Ze 2 metrů to působí 4krát slaběji, ze 4 metrů 16krát. V krajním případě to vás vyvolá impuls nepolíbit, ne? Jestli se nebydím, šlo by zde o fyziologický aspekt, jak zpříjemnit teoretickou diskusi. Tak, přesně tak. Něco jako, když se uprostřed sympózia podává káva. To naprosto osvěžující. Nic se nenamítám proti vaší nevyslovené myšlence přemístit se na tuto pohovku. Rád.
Ovšem, nezapomínejte, prosím, že i já jsem pouze muž. Ano, s tím počítám. A tudíž pohotová. No, i s tím počítám. Mohu vás při této příležitosti obejmout kolem pasu. Ale je to příjemnější výš nebo trochu níž? Promiňte, ještě jsem se nezeptal, kterým erogenním zónám dáváte přednost. Byla bych se zmínila sama. Protože člověk potom zbytečně šátrá, že? Ano, něco zbytečně roztrhne nebo lechtá. A mrhá časem. Mám takovou jednu příjemnou slabost. Můžete mi líbat na rameno. A pohladit tam, co je musculus gluteus. Nemyslím gluteus maximus, spíš medius. Pardon, promiňte. Strana 94. Prosím. 94. Ale moment, to bude. Tady už to mám. Já taky. Tak prosím. Trochu nahoru. Aha, ano. A o 10 cm dopředu. Ano. Tak. Víte, že jsem svým způsobem šťastný. Konečně se nám podařilo objevit východisko z banálního bludiště kolem lásky. Ano. Vyčistili jsme náš vztah od všeho nepodstatného. Nám dvěma se podařilo vyvléct intelekt z vleku erotiky. A naopak. Dostat erotiku do područí intelektu. Nemáte, prosím vás, cigaretu? Ano, milečko, tady v krabičce jsou. Děkuji vám. Proboha, jak ji otvíráte? Jako vždycky. Nezdá se vám to barbarské? Ale to je snad jedno. No to není jedno. Není to harmonické. Ale přece se nebudeme přijít o otevřený krabičky. Vezměte si. Z takhle otevřené krabičky nemám chuť si zapálit. No tak já dojdu pro jinou krabičku, otevřte si ji sama. Nevolte tak studený tón. Tak malicharná snad nejsem. Ale vypadá to, že jste. Když si myslíte, že jsem malicharná, tak mi nesahejte na hýždě. Prosím vás, uvědomte si, že se dostáváme do absolutně primitivního rozhovoru. Konečně poznám váš pravý názor. Můžu vědět, jaký? Že každá žena je podle vás husa. Ještě před chvílí jsem si myslel, že každá ne. Konečně se ukázala ta vaše mužská nabobřelost, zakrývaná vyčtenými žvásty. O ne, to se spíš ukázalo, kde končí ten od milenců vyčtený ženský intelekt. Okamžitě se omluvte! A za co, prosím vás? Že na mě řvete kvůli pitomosti? Já vůbec neřvu, vyřvete! A co mám dělat, když jsem blbě otevřel krabičku? To se mám postavit na hlavu a strkovat se ušima? No konečně poznává to vaši pravou podobu. Vaši pravou podobu není pod vašimi šminkami vůbec vidět. Vypadněte! Vypadněte! A proč bych měl teď jít pryč? Protože to kalape, na kterém ležíte, je moje! Ale já ho dal potáhnout. Tak si servěte ten hadr, servěte si ho a vypadněte! A vy se můžete udávit tou jeho kostrou. Budete spolu výborně harmonovat dohromady. Zapomněl jsem tady bundu. Tu bundu vám nedám, to máte ode mě. Nedám vám bundu. Ta bunda je moje. Ani ten zapalovač vám nedám, tedy Dejte tu bundu, je moje. A půjčíte mi 20 korun. Tak nashledanou. Naschledanou. Všimli jste si, že láska se nám vyvíjí. Jediní, kdo to pochopili, jsou písničkáři. První láska se mění v mámivou, mámivá v opojnou, opojná v bláznivou, bláznivá v nehněvanou a nehněvaná ve věčnou. Je to tak asi zařízeno od přírody. Člověk se zkrátka té věčné lásce neubrání. Lidé, tedy spíše muži, zaskočení tímto faktem hledají pro svůj klid všelijaké banální vysvětlení. Že se usadili, že konečně zakotvili. Jsou i skeptici, kteří tvrdí, že odrazovým můstkem do věčné lásky bývá 3 dny pokažený žaludek po guláši z oblíbené hospůdky. Kde pak? Je něco hluboko v nás, co nás jednoho krásného dne vyvede z milostných propletenců a zavede nás do přístavu trvalého a láskyplného štěstí. Tak. Pozor na šaty. Vem to, prosím. My jsme tady. Počkej. No, a jsme skoro doma.
že jsi mě unesl od té svatební polévky s játrovými knedlíky, od svatebního řízku, od těch veselých příbuzných s harmonikou, od těch roztomilých podnapilých dětí. Pepo, Ano. já vím, že jsem naivní a hloupá, ale tohle je doopravdicky nejkrásnější den mého života. Chtěla bych o tom napsat verše. To je tak nespravedlivé, Pepo, že jenom někteří lidé mají básnický talent. Já tak závidím básníkům, že ovšem dokážou napsat báseň. Pepo, jsi taky tak šťastný. Pepo, ty nejsi šťastný. Ale ano, já jsem strašně šťastný. Jenom jsem si trošku strhnul záda, víš? No. Dříve, když se unášely pany, tak to bylo většinou do přízemí. Tohle je přece jenom 3. patro, víš? Miláčku, mě to moc mrzí, že už nejsem panna. Myslíš si, že bys mě spíš unesl, kdybych byla pana? Ale to je vyloučené. Ztrátou počestnosti se přece nemůže přibrat na váze. No tak taky by se to muselo už dávno projevit. Ten nedostatek trval už delší dobu, ne? Šup, broučku. Tobě to vadí, veď? Já jsem tak nešťastná. Ale miláčku, co tě to napadlo? Jak by mi to mohlo vadit? Přece nejsem takový šosák, takový omezenec, takový tmár. To ne, Pepo, ale je to přece jenom trošku škoda, že nemůžeme v této noci prožít ten opojný okamžik první závrati ze zázraku pralidského splynutí. No, tak já nevím, miláčku, ale u mě pokaždé ten první opojný okamžik závrati ze zázraku pralidského splynutí vyzněl trošku do legrace. Jak to vždycky? No, každá ta první závrať z toho splynutí mi jaksi uhla do komické polohy. Pepo, jak to, že já si tuhle komickou polohu nepamatuji? No to mě taky trochu překvapuje. To znamená, že já už nepatřila k tím prvním závratím ze zázraku pralidského splynutí. Ale samozřejmě, že patřila, ale už si to asi nepamatuješ, jak jsem přece přišel. Já si náhodou pamatuju všechno. Když se mě kdo poprvé dotkl, kdy mě kdo poprvé stiskl ruku, kdy mě kdo poprvé políbil. Miláčku, už toho nech. Pojď ke mně, pojď. Šup. Pojď. Pojď, tak. Tak a teď mi povídej něco hezkého. Třeba kdo byl tvoje první láska? No. Tak to si taky pamatuju přesně. To byl ten třetí. Aha. A ten třetí to byl Rudolf, Hubert nebo Kvido? Ale ne, tak dávej pozor, jakou mám paměť. Hubert byl 4., Kvido 6., Rudolf 2. Ludvík 14. Ne, Ludva byl náhodou ten 3. Miláčku, kdyby ses náhodou vzpomněla na mě, tak moje šťastné číslo je 18. Jenže já jsem se všemi čestně rozešla. Se všemi jsem se pohádala, všechny jsem nadále odmítala vidět, zdravit na ulici, každému jsem něco omlátila o hlavu, na rozdíl od tebe. Jak to, na rozdíl ode mě? Ty jsi se vždycky vytahoval, že jsi se žádnou tou tvojí poletuchou nerozešel ve zlém. Vytahoval nebo nevytahoval? No ale na tom přece není nic špatného, to ani jinak nejde. Jestliže s někým něco mám, tak... Chtěl si říct, jestli s některou tou poletuchou už spím. Tak ji musím svým způsobem i obdivovat, vážit si ji. A v tom případě nemohu na ní nasadit psí hlavu a mlátit ji bačkorama, který mi dala k Ježíšku. Neudělám přece ze sebe idiota, který vykládá po hospodách, že jeho inteligenta právě ořechla krůta. Ano, jistě. Výsledek je ten, že se ti ženské kupí. Takhle. Já jsem momentálně ta, která je navrch, jinak de facto žiješ v harému, že? Ale miláčku, mezi námi je to přece něco úplně jiného. To je nová hodnota, to je inovace, to je nová kategorie lásky. To si řekl hezky, Pepo. A málem bychom se byli o svatební noci pohádali. Náš vztah přece nemá s tím předchozím promiskuitním živočišným balastem vůbec nic společného. Byly to jenom omyly plynoucí z pubertálního sexuálního zmatku. No jistě dětinská erotická popletenost. Pomíjivé studentské diskotékové známosti. Bezvýznamná chvilková vzplanutí. Vždyť já jsem se kolikrát divila, když mi přišel na rande někdo úplně jiný, než s kým jsem se domluvila.
No, tak to já jsem zase jeden čas říkal všem ženským pro jistotu Libuško. Libuško. Pepo, miláčku, to je přece fakt, že bych se s tebou nemohla rozcházet tak, že bych na tebe házela nádobí. Nebo že bychom se po rozvodu už vůbec nepozdravili na ulici. Umíš si to představit? Kde pak? Naopak, kdykoliv se po rozvodu setkáme, zajdeme na prcka a budeme si vyprávět, kdo a s kým má momentálně pletky. A vezmeme si společného advokáta, aby nedošlo k takovým těm trapasům, že bychom řezali kanapé na 2 půlky. No jo, ale toho advokáta si musíme vytipovat včas, aby byl opravdu dobrý. Samozřejmě, aby nás to potom nezaskočilo a nepadli jsme na nějakého to advokáta mrťafu. Miláčku, já se tak těším. To bude nejkrásnější rozvod našeho života. A já o tom napíšu verše. Ne. Dědečku. Ano, Já jsem tak nešťastná. už zas? Zase. A co pak, co pak? Ty jsi ho opustila, nebo on tě opustil? Dědečku, co pak vůbec neexistuje ta velká, upřímná, opravdová, šťastná, věčná láska? Mé dítě ovšem, že existuje. V lierice, v malířství, v hudbě, poezii, v mýtech, v legendách, v pohádkách. A mezi lidmi ne? Především mezi lidmi. Kde pak by na to ti umělci přišli? Tolik fantazie zase nemají.